Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a konečně po dlouhý době, po hodně dlouhý době, mám možnost zase něco natočit, protože 2 týdny jsem přecházela nemoc, 2 týdny jsem byla doma s nemocí, takže nic moc extra. Řekla bych, že únor úplně tak jako proběh, jako když neproběh, ale jsem ráda, že konečně jsem si mohla sednout, dát se dokupy a natočit vám nějaký videa, protože skoro 4 týdny vlastně žádný nebyly. Což je prostě dlouhá doba. A já jsem vám i slibovala na YouTube, že budou třeba o parfémech a tak, což jsem úplně nesplnila, protože prostě nebylo nic. Takže teď se hodlám to napravit a určitě vám natočit docela dost videí, protože jich mám dost naplánovaných, takže určitě budete mít možnost na co koukat. Tak, já jsem se rozhodla, že po dlouhý době bych udělala haul, že se mi tady docela nahromadilo dost věcí, ať už kosmetických nebo knižních a tak. A tak si myslím, že tím bude úplně ideální odstartovat tu novou video sérii, protože ty hauly jsou, myslím, takový oblíbený a lidi na to rádi koukají. Pak bychom si asi dali nějaký oblíbence, mám tam džům, věci, takže je to fakt jako dost. A samozřejmě i to parfémový video. Takže co jsem slíbila, tak dodržím. A dneska se teda vrhneme na haul. Já bych asi začala tou kosmetikou, to bude úplně nejlepší, protože tady toho mám dost. Něco mi samozřejmě přišlo v rámci spolupráce, něco jsem si samozřejmě ve většině případů koupila. A první, co to bylo, tak myslím si, že na Notinu byla akce na séra a krémy a tonika od různých značek. Měli na to docela pěknou slevičku. A kdo mě sledujete už nějakou dobu, tak víte, že já naprosto zbožňuju tady tuhletu micelární vodu, dejme tomu, i když vlastně jako micelárku, já to jako nepovažuji jako micelárku, protože já mám micelární vody spojený s tím, že to vždycky jako bublá a pění, což mě se strašně jako příčí a nemám to v rámci těchto těch jako produktů na pleť ráda. Nějak mi to evokuje, že to nemůže být pro tu pleť dobrý, když to jako pění a bublá. Nevím, prostě mám takovýhle nějaký jako blok, ale tohle já naprosto zbožňuju. Je to micelárka, která je vlastně spojená s krémem, s hydratačním krémem. A tohle je prostě úplně můj jako velký favorit už za nějakou dobu. Měla jsem už x balení a tady tohleto je teda menší varianta, než co jsem dřív měla. Tohleto je 400 ml a tamto větší je podle mě víc, mnohem víc, taková jako větší ta butyla, ale stejně tohleto vydrží jako dlouho a mám to prostě strašně ráda. Přijde mi, že tý pleti to vyhovuje, dodáte tomu i tu hydrataci, zároveň tu pleť vyčistíte. A za mě je to teda hodně oblíbený produkt. Takže když jsem ho na Notinu viděla, tak jsem neváhala ani minutku, protože prostě ho zbožňuju. No a věc, kterou jsem se rozhodla vyzkoušet, kterou jsem ještě nikdy neměla, tak je tady tohleto sérum od Garnieru. Je to teda Skin Natural Vitamin C Super Glow Serum. Já jsem si schválně ještě i schovala krabičku, abych věděla přesně, co vám k tomuhle séru říct. První sérum od Garnier s 3,5% komplexu látek s intenzivním efektem na pokožku vitamin C, niacinamid a kyselina salicylová pro snížení viditelnosti pigmentových skvrn již za 6 dní a podporu tvorby kolagenu pro hladší pleť. Výtažek z citrónu. Tak, můžete vidět, že opravdu, teď to můžete vidět, že sérum opravdu teďka používám. Je to neskutečně příjemný sérum, který má takovou tu jako zastřenou mléčnou, to je to slovo, mléčnou konzistenci. Je velice příjemný, lehonký, krásně se vstřebává. Já asi jako nemám pocit, že bych měla, když se tady kouknu na sebe, nějaký jako extra pigmentový skvrny, tudíž nepociťuji žádný, jako žádnou změnu. Ale co se týče používání toho séra, tak jsem s ním spokojená. Je příjemný, za mě funguje asi evidentně dobře. Prostě nevím, používám ho teď momentálně jako hlavní sérum v té péči o pleť. Je to i příjemná taková citrusová vůně. Nepůsobí to na mě úplně jako až tak uměle, to sérum jako některý, že máte pocit, že jste si nanesli kus něčeho divného na tu pleť. Ale tohle se tak hezky sucucne. A je fajn, takže i pokud potřebujete trošku nějakého toho vitamínu C, což já jsem právě v jednu dobu měla pocit, že potřebuji hodně vitamínu C, tak
Proto jsem se rozhodla, že ho zkusím a je to fajn, je příjemný, mám ho ráda, používám ho teďka furt, takže to o něčem svědčí. Tak, jako další, co mi přišlo, tak byl balíček samozřejmě od Žaji, což mi udělalo jako vždy velkou radost. A tentokrát velká novinka, můžete sehnat Žaju i už na e-shopu Doktora Maxe. Takže pokud někdo objednáváte si léky, věci prostě onlineově u Maxe, tak tam seženete právě už i nějaké věci od Žaji. Což si myslím, že je super. Čím víc Žaja bude prostě v klasických jako krámech a e-shopech, mimo jenom e-shopu Žaji, tak si myslím, že tím líp, protože se tak jako víc ještě rozšíří mezi povědomí, protože si myslím, že tohle to je fakt jako výborná si značka a pečující prostě produkty jsou za mě skvělý a používám některý stále, neustále, takže to za něco taky vypovídá. No, je to teda řada Sensitive Skin a s tím, že co mi teda všecko přišlo. Mám tady denní krém, uvnitř vypadá takto, mám ho i rozbalím. Je to taková tady klasická tubička. Je to teda jemný denní krém s hydratačními a ochrannými vlastnostmi pro citlivou, suchou a svědivou pokožku. SPF 20 střední ochrana obsahuje pouze základní složky přípravku. Poskytuje dlouhodobou hydrataci, snižuje drsnost a suchost, chrání pokožku před UVA a UVB zářením. Tak, myslím si, že často, nebo teďka už se podle mě rozšiřujou denní krémy, které mají v sobě nějaký SPF-ko, dřív to tak nebylo. A já se přiznám, že jsem úplně jako samotný SPF-ko běžně na denní péči opět nepoužívala, což je asi ostuda, ale nevím, nějak mě to nikdy netankovalo. Ale teďka tady mám vlastně od Jai i hydratační denní krém, myslím si, že to je z kozí řady, abych se nepletla, prostě taky bílá tubička. A má taky SPF-ko, takže ho používám už, jo? Polepšila jsem se. Pak tady mám samozřejmě i noční verzi, noční krém, tak taky 95% ingrediencí jsou přírodního ražení. Pak tady mám Sensitive Enzymatický Peeling, což je taky výborná věc, mám peelingy na obličeji od Jai moc ráda. Teďka úplně nejradši mám ten peeling, který je z té řady Spa. Ten je fakt jako výborný, takový jemný akorát. A i ten krémík, ve kterém vlastně a ty zrnička jsou, tak mi jako vyhovuje. Takže super. No, pak tady mám samozřejmě micelárku. Vidíte to? Vidíte to, jak to bubla? Ale tady to je Sensitive, tak si myslím, že by mohla být jako dobrá. No, vyzkoušíme, uvidíme. Nebudu ji hnedka házet do jednoho pytle. No a poslední, tady je tohleto velký balení, je to teda krémový mycí gel na obličej a tělo, což je super. Schválně, jak voní. Taková přírno. Taková úplně nějaká skoro vůně. Tím, že to je podle mě určený na Sensitive Skin, na citlivou pokožku, tak je to takový úplně skoro nějaký. Až bych trošku řekla, taková lehonce jako lékárenská vůně, ale nic, co by mi vadilo, takže evidentně to má svůj záměr, aby to nebylo nějak extrémně parfumovaný, když je to pro citlivou pokožku samozřejmě. Další, co tady mám v péči, opět to jsem si kupovala, protože samozřejmě Rossmann měl akci zase na pleťový masky, já už tady dvě nemám, protože jestli se nepletu, nebo jednu nemám, dvě a dvě zdarma byly, myslím si, že dvě a dvě, jo, jednu tady nemám, jednu a to je ta kokosová, kterou já naprosto zbožňuju, to je prostě moje úplně jako největší favorit, nádherně jako úplně nasáknutá a krásně voní a je prostě bombová, takže to je můj jako velký favorit. Pak tady mám tuhletu z aloe vera, říkám to správně, jo, aloe vera. A tady ta je jaká hydratační a revitalizační textilní maska, takže tak. Potom tady mám tuhletu Hydra Bomb, tady tu tmavou. Oni tady jako říkají, že na noc, ale to já určitě jako používám kdykoliv. A jak to máme s touhle maskou? Ach, ta malá písmenka. Kde mám češtinu? Kde máme češtinu? Tady. Super hydratační, regenerační, noční textilní maska vhodná i pro citlivou pleť. Takže to je ta modrá. No a poslední tady máme z levandulí. A tady ta je teda proti projevům únavy. Tak toho bych měla mít doma asi kotel.
Takže to je tady tato. Já si myslím, že je super chytit vždycky tady tyhle ty akce u rosmáče, protože prostě ty masky. Já jsem si chtěla vybrat i nějaký jiný, ale za mě prostě tyhle ty Garnier jsou úplně nejlepší. Takže tak. No a pak tady mám ještě dvě. Ty jsem vám asi možná neukazovala, to jsem si objednávala, když jsem dělala Hebe objednávku s balíčkama dárkovejma. Tak jsem si tam brala i tyhle ty dvě masky. Je to teda značka, ani nevím jaká, Skin 79. A mám tady teda samý šneky. Tady mám Honeyful a Snail Mask, takže med a šnek. A Waterful Snail Mask, takže evidentně jakože hydratační šneková maska. Takže je to všechno s tím šnečím extraktem, což někteří považují za úplně jako obří objev. Plus se spojením medem a hydratací úplná pecka, takže mě bude 15, až si tohle vyzkouším. Takže tak. Tak, jako další si tady vezmu na poškal parfémy. Mám tady dva. S tím, že jeden jsem si udělala jako velkou radost, protože už jsem na něj koukala, nebo respektive na tu řadu, už koukám nějakou dobu. A je to parfém Replika. Replika od Maison Margiela. Nevím, jestli to říkám správně, to je jedno. Prostě tenhle ten parfémek, kdy v mém okolí vlastně ani jsem u nikoho tyhle parfémy extra nezaznamenala a neviděla. Málo kdo to zná. A mám pár odbornic na Instači, co vědí, o co go. Ale nejsou zas tak rozšířený, jako třeba, já nevím, Calvin Klein nebo Yves Saint Laurent. A já jsem tady tenhle ten parfém objevila u jedné TikTokerky, kterou sleduju. Mám ji i na Instagramu. A je teda úplně wow, za mě úžasná a používá takový neobvyklý parfémy. A já, když jsem ten parfém viděla, jsem si říkala wow. Už mě zaujal ten obal a když jsem pak jako koumala, jaký jsou ty vůně těch parfémů, tak i ty samotné názvy a ty typy těch vůní. Je to teda, já jsem si koupila tohleto baleníčko, protože měla Sephora akci. I se svíčkou, svíčku už nemám, tu už jsem vypálila. A název toho parfému je teda By the Fireplace, takže u jakoby ohně a u krbu vlastně. A už to je zvláštní název, samozřejmě. Ta lahvička vypadá teda takto. Už ta lahvička se mi strašně líbí. Je to teda 30. Já jsem si říkala, že tím, že nevím, jak vlastně má vonět ten parfém, tak když mě jako extra vonět nebude, tak prostě 30 se ztratí, nebo prostě ji prodám, nebo něco. Ale prostě ve skrytu duše jsem doufala, že mi to vonět bude. Což se taky stalo, díky bohu. A je to úžasná vůně, pro boha. Miluju ji. Opravdu to voní, jako když prostě zapálíte oheň, což mě přesvědčil i Jara, když tady byl a já měla zapálenou tu svíčku. On říká, já tady cítím prostě jako oheň. Já říkám, no to je ta svíčka od toho parfémku. Takže opravdu je z toho cítit jako oheň, takový jako teplo. Já z toho cítím i jako karamel, i když ten tam jako není. A jsou v tom i jako kaštany, takže opravdu je to takový, je to hřejivá vůně a já jsem z ní totálně nadšená. Replika má ještě jako další parfémky, který se jmenují třeba jako jazzový klub, nebo procházka po pláži, rande. A takhle, prostě jsem na to strašně zvědavá. Říkala jsem, že až budem v Praze, tak prostě musím skočit nejlépe do Sephory, protože tam je mají, a přežít odpornou ochranku a vtíravý prodavačky a prostě jít si to tam očmuchat. Protože mě neskutečně zajímá, jak budou vonět ty další, protože tohle je prostě úžasný. Prostě miluju ho a jsem šťastná a nadšená, že jsem si ho pořídila. Tohle byl opravdu dobrý kup. Jo, ta krabička stála asi 1400, prostě celý tady to. On jinak ten parfém stojí skoro nějaký 3000, nějaký to větší balení. Ale nedivím se, protože to je něco tak jinýho, že za to jsem prostě ochotná ty peníze případně někdy jindy zase dát. Takže tak, tohle je moje jako velká láska a velký objev, jako, takže z toho jsem nadšená. No, pak tady máme takovou levnější verzi, respektive Rossmann měl akci před Valentínem na parfémy, že měli 50% dolů,
myslím, že to bylo 50. A my jsme tam byli s mojí kolegyňkou Aničkou se podívat. Ona mě na to navetala, jinak bych ušetřila. Ale objevila jsem tam tenhle parfém, je to Obsession Night od Calvina Kleina. Vůbec jsem nevěděla, že Calvin Klein má tenhle parfém. Nějak mě prostě ušel. Znám jiný parfém je od Calvina Kleina, ale tenhle prostě nějak ne. A byla to velká škoda. Tohle mě neskutečně voní. Já se pokusím vám najít případně, když tak nějaký složení a hodit vám to sem. Protože tohle je fakt krásná jako vůně. Je to takový... Je to svěží, ale zároveň takový silnější. A docela hezky to i drží. A je to i pěkný prostě balení. Jako fakt mě to zaujalo celý. A z těch všech parfémů, co jsem tam očmuchala, tohle byl opravdu jediný, který mě jako sednul. Anička si ho brala taky, že jí voní. A prostě je to krásná vůně, takže pokud jste někdo neznali, tak doporučuji mrknout a stál ani ne 5 kilo v té slevě, což si myslím, že je za Calvina Kleina pěkný, takže mám radost, takže další do sbírky. Až bude parfémový video, určitě tam nějaké parfémy objevíte. Jedeme vtál v kosmetice, bylo toho tentokrát nějak více. Já jsem si na Jumu objednávala tady tu dvojici, Laneige. Tak, tohle je poměrně taková jakoby profláknutá, dražší značka pečující, která má buď nějaký masky, a nebo masky na rty a podobně, anebo i krémy, jestli se nepletu určitě, jo, já jsem to nějak extrémně neskoumala. A já jsem si teda vzala tohle duo, je to teda originál, Lip Sleeping Mask, a příchuť nebo respektive vůně jsou jako plody, berry. A druhý je Water Sleeping Mask. S tím, že teda Sleeping Mask jsem ještě neskoušela. Velice příjemně to voní. Je to takovej prostě bílej, gelovitý krémíček. Tak to je maska. Předpokládám určitě na obličej. A tady to už ale používám. Krásně to voní, to je jedna věc. Druhá věc, je to prostě jako balzám. Narty, akorát, že oni říkají, že to je maska. Asi originál bych nepo... Nebo takhle, ne originál, ale jakoby verzi, kdybych si to kupovala v klasickém krámě a neměla to v rámci spolupráce za body, tak bych se asi nepořizovala, protože mi to prostě přijde jako... Prostě dobrý balzám narty, který hezky jako vydrží to, jo, ale tím bych jako úplně skončila. A já to používám teda ráda, když jsem v koupelně, tak si to máznu a ono to hezky jako vydrží, je to taky příjemný. Takže jo, ale že bych si z toho jako sedla na zadek, to úplně říct nemůžu. Ale jsem ráda, že aspoň mám tady to duo, že si to můžu vyzkoušet. Je to takový maličký, takže třeba na cesty ideální. Takže to je Laneige. Další novinka, která mi přišla, jsou tyhle ty Super Stay 24 hodin Hybrid Powder Foundation. Já už jsem tohleto řešila na Instagramu. Porovnání, kdy já jsem si tohle nanesla a kdy si to nanesla Mrs. Michaela, která z toho úplně byla wow a úplně si udělala fasádu na obličeji, kdy já teda dneska tohleto na obličeji mám taky. Říkám, tohleto krásně sjednotí. Je to hybrid mezi pudrem a make-upem. To znamená, víc to kraje než pudr. Není to tak těžký jako make-up. Za mě jako skvělý koncept, který za poslední dobu velice ráda používám. Měla jsem takový produkt od L'Orealu. Měla jsem, nebo respektive mám tady ještě takový produkt od Rimmelu. A teď mám tuhle tu maybelliňáckou řadu. Máte v tom i také zrcátko, je v tom i houbička, takže musím říct, že hezký takový i cestovní balení. Super. Ale určitě tohle nedoporučuju pro ty z vás, které mají suchou pleť, protože vám to zvýrazní každý suchý místo, každou šupinku, každý pupenec. Prostě tohle není na suchou pleť. Jedině byste museli mít fakt jako vystavěno pod tím jako velice dobře nějaký primer a krém hydratační a nevím co všecko, ale stejně byste si podle mě mákli, aby vám to nezvýraznilo nějaký nedokonalosti té pleti. A tohle to je podle mě úplně nejlepší věc pro opravdu smíšenou a mastnou pleť. V tu chvíli vám to bude fungovat jako skvěle. Já sama mám občas problém, že mi to zvýrazní nějaký suchý místečko, ale tak jako vždycky se snažím to nějak jako zakrejt. Ale mám to jako ráda tím, že opravdu už strašně dlouho nepoužívám make-upy, nechci mít takový ten zapláclý jako pocit na obličeji,
Tak to jako kvituju, že to je super, jo, takže to je jako za mě jo, ale říkám, tohle není pro suchou pleť a za druhý, nevystavíte si tím nějakou brutální masku, prostě to nevím, jak byste to měli nanášet v tu chvíli, ne, sjednotí to, hezky to jako zakryje nějaký věci, ale jako určitě z toho nevystavíte to, co vystavila jako Michaela, to je prostě bullshit a je to zase opět nějaký jako nějaký jako prezentování produktu, který takový jako není. Takže to mě trošku na tom vadí, protože já jsem to u ní viděla poprvé na TikToku a říkala jsem si wow, tak to je hustý, na to jsem zvědavá. A pak když mi to od Maybelline přišlo, tak jsem měla velkou radost, že to vyzkouším. A mám z toho radost, ale není to to, co udělala ona. Takže jenom takový upozornění, ale je to teďka vlastně novinka. Tak, pak tady mám objednávku z Cosmeticos, jestli to říkám správně, já myslím, že to byl Cosmeticos, jo, Cosmeticos.cz. Vůbec jsem tuto stránku neznala samozřejmě, kdyby nebylo Rackový a Šárky ze Sáry Čmáry, tak díky těmhle dvou jsem narazila na to, že mají obří akci na kosmetiku Jordana a Milány. A měli prostě třeba jako tvářenky za 15 korun, rtěnky za 7 korun, stíny za 24 korun a podobně, což mě takhle lezly bulvy z důlku, když jsem to viděla a samozřejmě jsem neodolala, protože když vidím takovou slevu, tak jsem trošičku k neudržení. Takže první, co tady mám, jsou tyhle ty krásný Jordana tvářenky, který teda za prvý podle mě mají super obaly, moc hezký, za 15 korun. Za 15 korun. Takže skvělý obaly. A druhá věc je ten vnitřek. Ty tvářenky jsou naprosto nádherný a stála prosím pěkně 15 korun. Tohle je třeba odstín 14-41 Hot Raspberry. Krásná taková tmavě růžová. Pak tady mám takovou světlejší Rich Sorbet 42 odstín. Některý baby ještě kupují teďka ty tvářenky. Jsou krásně pigmentovaný. Já dneska jednu mám. Myslím si, že mám tady tu. Warm Cider 47. Která má v sobě i jako šimer. Jo. Ale není to takový to, že ten šimr máte jenom jako na povrchu. On je fakt všude. Fakt všude. Ta tvářenka stála 15 korun. No, pak tady mám Tender Tea Rose. Taky krásný odstín. 40. Bomba. A pak takovou letní krásnou Coral Radiance 50. Samozřejmě, jinak se můžou tyhle ty oranžový jmenovat než Coral. Korálová, oranžovo, růžovo, krásná barva. Takže jsem si jich vzala pouze 5. Udržela jsem se, i když jsem tam koukala ještě několikrát, že jich si ještě přivobjednala. Říkám, ne, Simčo, uklidni se. No, pak mám ještě i nějaké rtěnky. První, co jsem tam brala, jsou tyhle metalický Milány. Ty jsou prostě naprosto nádherný. Nádherný a ty stály taky do 20 prostě. Mám tady The Ultimate 15, to je tady ta nádherná fialová. Pak tady mám tuhle tu 20 Mate Rush, taková oranžovo, úžasná. A pak takovou hnědobronzovou 11 Making Me Mad. Boom. Krása. Krása, krása, krása. Já jsem už podle mě nějakou tuhle tu fialovou metalickou měla. Jsou krásný, jsou to nádherný odstíny, takže to je jedna věc. Druhá věc, tady to tahám jak králíky z klobouku, jsou tyhle ty Jordana matný, tekutý rtěnky. Já mám dneska na sobě Current Jam, tady tuhle tu filálovou, tmavou. Je podle mě moc hezká. A pak tady mám takovou světlejší a to je Sugared Plum. Takováhle krásná fialová taky. Takže mám tady takový dva odstíny prostě fialových. To je jediný, co jsem tam ještě ulovila. Už za mě to bylo docela vybraný. Takže jako měla jsem co dělat.
No a pak jsem si brala... Oh, tady tyhle ty rtěnky. Já ani nevím, jak vám to pořádně ukázat. A který stále snad těch 8 korun, takže mám takovou jako pinkovou, a tmavě fialovou, rudou, samozřejmě oranžovou a zase takovýhle dva odstíny fialových. No a pak jsem tam brala ještě tyhle rtěnky, ano, jsem se zbláznila. A to jsou takovýhle tyhle ty klasický, jakože Jordana. A vypadá je teda takhle. A těch jsem si brala taky 2, 4, 6, 8. A ty stály taky prostě 0,0 prd. Brala jsem si tam i nějaký hnědý odstíny, takovýhle pěkný. Nevím, jestli se vám to zaostří. No, takže prostě jsem se neudržela a opravdu jsem si tam toho objednala jako dost. A mám z toho radost, protože ten nákup mě vyšel asi na 5 kilo. Což mám pocit, že bych někde v drogerce dala za jednu tvářenku a rtěnku. Takový ty jako lepší. Takže neskutečný kup, mám z toho radost. Takže pokud někteří z vás jste taky tenhle nákup udělali, tak určitě víte, o čem mluvím. No a tímto samozřejmě i holky zdravím, že jim teda moc děkuju a budu opět čekat na to, až Martina nebo Žárka objeví zase nějaký akce a budem zase utrácet, protože nevím, hlavně Racková, kam na to chodí vždycky. Ta vždycky přijde s nějakým e-shopem, že mají zase nějakou akci na něco, kvůli ní jsem objednávala ty dárkový balíčky, že jo, a nevím co všecko, takže za to může hlavně ona. Šárka se k ní teďka už taky přidala, takže oni obě za to můžou. Ne, holky, já jsem vám samozřejmě velice vděčná, protože myslím si, že spousty z nás jste tady tímhletím ušetřili spoustu stovek i tisíc, řekla bych. Tak, přesuneme se od kosmetiky na něco třpitivýho, blištivýho. Já tady mám troje náušničky, které bych vám ráda ukázala. Já jsem naprostý pošuk, kdo mě sledujete na Instagramu, teď jste mohli vidět, kolik těch náušnic mám, je to šílený. Ale to je prostě šperk, který já jako využiju. Náušnice, to je něco, co jako nosím pravidelně. Střídám to, nosím různé náušnice k různému oblečení. Jak to zrovna cítím, takže ty naprosto miluju. A v době Valentínu jsem si kupovala tyhle ty krásný červený srdíčka. Jsem jako zjistila, že srdíčka nemám a nějak mě to jako chytlo. A jsou teda ze Shein. Tam prostě objednávám teďka nejvíc náušnice, protože cena versus kvalita těch náušnic a originalita je nevyčíslitelná, takže za mě úplně pecka. Pak jsem si ještě brala tyhle ty boží. Takový jako kvír srdíčka. Ty se mi teda moc líbí. Jsou úplně lehonký, krásný. No a potom tady mám masterpiece. Ty jsou prostě nádherný. A to jsou tyhle. Tyhle, prosím, pěkně. Ty jsou prostě boží. Jsou na takový tý látce, pevný. A jsou to takovýhle nádherný, prostě... No tak, kamínky. Krásný, ty jsou fakt nádherný a ty stály taky 0,0 prd. Takže z těch mám obrovskou radost. Jsou tam vlastně teďka, koukám, pořádně na světle. Takový jako modro-černo, šedo až bronzový ty šutřičky. A jsou nádherný, krásně se lesknou třpiti. A na uchu vypadají prostě krásně. Jo, tím, že já mám ty krátké vlasy, tak tyhle ty dlouhé náušnice mě jako vyniknou. Já mám nejradši tyhle ty výrazný velký náušnice, protože je to hezky vidět. Takže moje obsese s náušnicema nekončí. No, tak a máme tady poslední z haulu a to jsou knihy. Já tady mám nějaké, které jsem dostala v rámci spolupráce od Albatrosu a nějaké, které jsem si kupovala u Dobrovskýho, protože jsem měla ještě poukázku. Tak, první co jsem si vyprosila u Albatrosu, protože je dávali možnost k zrecenzování a v rámci spolupráce, že si je můžeme pořídit, tak jsem nemyslela u toho na sebe, ale na Týnku, protože tohle to už si myslím, že úplně pro mě není, ale pro ní určitě jo. A jsou to tyhle ty dvojjazyčné knížky. Tím, že oni mají na Albatrosu nejenom jako češtinu, angličtinu, ale je tam i němčina a i podle mě jiný jazyky. Já jsem to jako prolítla hlavně kvůli té angličtině.
Mám tady knihu, která se teda jmenuje Černý krasavec, potom Mauglího a poslední Ostrov pokladů. A je to moc hezky udělaný s tím, že vlastně klasika dvojjazyčná knížka je udělaná tak, že máte stejný text, kdy jednou je v češtině a jednou je v angličtině. Říkám to tady správně? Jo. Je to moc i hezky ilustrovaný, jsou tam moc pěkný jako obrázky u toho, aby to bylo i samozřejmě pro ty děcka poutavý a myslím si, že pokud děti začínají s angličtinou a jsou třeba už v nějaký fázi, že třeba naše týna má třeba myslím angličtinu už od té první třídy, takže si myslím, že třeba teď období, kdy už za prvý zvládne si sama přečíst, takže to je základ samozřejmě, a může u toho samozřejmě i sledovat ten anglický text, případně si to číst, zkusit číst v angličtině a koukat na ten český. Tady třeba ona má ráda taky koně, takže tady máte i tělo koně, the body of horse, anebo výstroj koně, takže je to fakt moc pěkně udělaný, takže doporučuji, pokud něco takového scháníte, tak třeba na Albatrosu tohle to mají. Pokud nechcete objednávat, tak vím, že třeba v levných knihách měly takovýhle varianty knížek taky. Myslím si, že tady i nějaký mám. Ale tady to je takový hezký, veselý, pro ty děti úplně si myslím ideální. Takže ty jsou pro naši tínku. No a další knížku, kterou jsem brala o Albatrosu, ale taky není pro mě, je pro babičku, protože ta už ode mě dostala Alžbětu od Albatrosu. Takže tentokrát jsem jí tam vzala Alžbětu a Margaret, tudíž sestry královský, takže důvěrný svět královských sester, myslím si, že se opět zajímavý téma. A ona teda říkala, že Alžběta byla skvělá, takže věřím pevně, že i tady ta verze bude pro ní výborná, bude se jí to líbit. Takže to jsou knížky zase pro někoho jiného a teďka knížky, které jsou pro mě. Tak, první, co jsem si brala u Dobrovského, tak je tady ta Bichle. A je to teda knížka, která se jmenuje Královny hrůzy. Duchařský a hororový povídky britských a amerických spisovatelek. Takže na tohle jsem hodně zvědavá, protože já třeba úplně nemám přehled tom, jaké jsou americký spisovatelky těch duchařských příběhů. Vůbec nemám v tom přehled. Ale zároveň mám hrozně ráda duchařský příběhy. To je snad jediný, co se týče, jako já nemám ráda thrillery, nemám ráda detektivky, jo, Jonesbo a tyhle ty, jako je to podle mě výborný čtení, ale prostě mě to nic moc extra neříká. Takže bohužel tyhle ty knížky jdou úplně jako mimo mě. Ale jakmile jde o duchařinky, o nějaký strašidelný domy a tak, jako Darcy Coates, tak to prostě miluju. Takže když jsem ji tam viděla a oni měli ještě snad ve slevě, že snad stála stovku nebo nějak takhle, tak jsem si říkala, že bych se ráda na to podívala. Takže takováhle velká Bichlička. No, potom tady mám další duchařskou záležitost a to je teda Sídlo hrůzy. Lee Mountford. Pohádka se změní v horor. Jaké tajemství ukrývá starý dům Peronových? Tak, dům Peronových ovládá ďábelská moc, sestry Sarah a Chloe to ale nevědí a tak si užívají život v něm jako v pohádce. Ovšem jen do té doby, než se začnou pronásledovat podivné zvuky, prudce klesající teplota a odporný zápach. Obě mají také pocit, že neustále něco sleduje a navíc najdou tajnou studovnu plnou bizarních a okultních artefaktů. Útoky se stále zhoršují, podaří se sestrám vyhrát nad zlem. Tak to je přesně to, co mě se líbí. Takže na tohle jsem hodně zvědavá. Já jsem teďka dočetla předposlední Darcy Coates. Čeká mě tam poslední knížka od Darcy, která vyšla. Takže pak se vrhnu na Sídlo hrůzy. No a poslední kniha, která mě zaujala, protože to je taky téma, který mě se líbí. Tanečnice z Moulin Rouge. Příběh Louise Weberové muzy Toulouse-Lautréca. Kdo máte rádi film Moulin Rouge? Tak si myslím, že tohle by se vám mohlo líbit. Já se na ní teprve chystám, protože teda teďka, ač jsem četla docela poměrně dost, tak ale furt nestíhám, takže furt tady mám spoustu knížek, které jsem nepřečetla. Louise Weberová vyrůstá jako dcera pradleny v naprosté chudobě. Od malé je však zapálená pro tanec. Znovu a znovu navštěvuje bary a kavárny na Montmartre a za podporu umělců jako Renoir a Toulouse-Lautrec se stává hvězdou Moulin Rouge. Poté, co zatančí před perským šáhem, je z ní rázem mezinárodně uznávaná královna Kankánu. Trápí ale strach, že znovu upadne do chudoby a tak dává všechno v sázku.
bohatství, štěstí i lásku svého života. Hodně mi to připomíná Moulin Rouge, jako ten příběh. Henri Toulouse-Lautrec, samozřejmě známý Moulin Rouge umělec, který kreslil právě z okolí a z prostředí Moulin Rouge, takže to není vymyšlená postava. Těším se na to, fakt se na to těším, protože mi to bude dobrý. Takže další kniha do sbírky. Tak, já si myslím, že tohle to bude hodně dlouhý. Hodně dlouho jsme se neviděli, takže tohle bude hodně dlouhý. Ale nějaké věci mi tu přibyly, tak si myslím, že by bylo fajn se s vámi podělit a případně vás inspirovat a říct vám k tomu nějaké věci a popovídat si s váma takhle jako na dálku. Takže tak. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě mi tak dejte vědět, jestli jste třeba si vy nepořídili nějaký parfém v akci v Rossmanu, nebo nějaký ty masky, a nebo jestli jste si nekupovali něco jiného, nebo jakou knížku jste četli. Budu ráda, když mi dáte vědět. Tím, jak jsme se dlouho neviděli, tak určitě mi sdělte svoje haulové úlovky taky. A já slibuji, že se brzo uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a pa pa.